Tak teď se podívejte, jak to sem krásně točí polán. A taky má ty křídílka otočený. Já jsem vám to nedopověděl. Tyhle ty křídla takhle otočený nahoru. To se dělá teď v posledních letech u těch novějších typů letadel. To je, matematici a fyzici to mají spočítaný, že to letadlo má díky tomu menší odpor vzduchu a že teda tím pádem může letět o chlup rychleji a že má dokonce i menší spotřebu paliva. A při tom velkým počtu letadel, který každá ta letecká společnost má denně v provozu, tak to znamená velký úspory. Tak tohle to jsou Poláci z Varšavy. A my teď ještě jedeme rychle s vámi k tomu letadlu společnosti Air France. To bylo to první, který jsme...